Vláďo, dneska jsme tady na premiéře filmu Přání k narozeninám a přece jenom vy úplně často do společnosti nebo takhle na společenské akce nechodíte. Je to tak? Je to tak, jsem klasický zaměstnanec, pracant a zároveň samozřejmě mám rodinu, takže ten čas s tou rodinou mi odebírá možnosti být na každé akci. A hrálo třeba například roli i to, že když jste se vrátil, měl jste třeba nějaký problémy s tím vůbec jako se, když to také řeknu blbě, socializovat opět? Byl to trošku šok, to je pravda, ale já jsem to vnímal tak, že to těm fanouškům vlastně musím taky nějakým způsobem vrátit. Když vás začne někdo sledovat právě proto, že vám třeba fandil, tak by ode mě bylo asi dost neslušný, kdybych se úplně odpoutal od sociálních sítí a neobjeval se na akcích třeba, kde je můžu potkat a kde si s nima můžu promluvit. Takže jsem to bral jako povinnost, ale zároveň jako milou povinnost. A jak to takhle jako zvládáte, být aktivní třeba jakoby na sociálních sítích, přece jenom je to asi pro člověka potom trošku něco novýho, když dřív třeba jako úplně neměl zkušenost s tím být influencer a zároveň už vám není 20, tak možná jako tím nemyslím samozřejmě, že byste měl problém s médiama, ale přece jenom jako je to něco novýho. Já jsem hlavně k těm sociálním médiím neměl úplně příznivý vztah a to se nezměnilo. Je to pro mě takové nutné zlo. Jak říkám, nebýt toho, že jsem to vyhrála, že to beru jako opravdu svoji odpovědnost, tak bych se těm sociálním médiím věnoval mnohem a mnohem míň. I takhle je to pro mě fakt jako, je to strašně těžký pro mě. Nejsem člověk, který se rád fotí, nejsem člověk, který je extrovertem, který chce vysílat lidem každou informaci ze svého soukromého života. A hlavně já jsem normální kluk, já jsem si šel jenom zahrát reality show, kterou mám rád a vlastně dovedu se vcítit do roli těch fanoušků, protože já jsem pořád fanouškem téhle reality show a to, že jsem měl štěstí, že jsem si ji mohl zahrát, tak to je jenom, jak bych to nazval, to je hlavně pro mě velká odměna. A teďka vlastně bude další, už se natáče další Survivor. Máte tam nějakou funkci? Pojedete se tam třeba na ně podívat, nebo jestli vůbec můžete prozradit? Ne, já jsem zcela odříznut od druhého natáčení Survivoru, takže jsem normální fanoušek, který hltá všechny ty nové informace, které se různě objevují. Samozřejmě díky tomu, že jsem byl v první řadě, tak se ke mně občas dostane něco navíc, ale s tím tedy to, že taková informace by se třeba do médií dostat neměla nebo na můj Instagram, takže si to nechávám pro sebe a užívám si to a hlavně se hrozně moc těším na novou sérii. Zrovna teď jsem se tady potkal i s Matějem a s Adamem. Matěj přišel se skvělým nápadem, co kdybychom první díl sledovali spolu. Třeba to vyjde, takže to jsou vlastně jakoby ty moje spojky s druhou sérií, ale věřím tomu, že pozornost se bude hlavně teď ubírat na ně a na novýho vítěze. No ale každopádně v tuhle chvíli je aspoň super, že když budete s klukama, tak u toho nebudete muset jíst rejži, ale koupíte si třeba popcorn, že jo? Na druhou stranu já jsem si prošel bohužel takovým tím klasickým jojo efektem, takže jsem nabral tu svoji váhu zpátky a zároveň i něco přes. Dost mě to trápí, mám ještě sedavý zaměstnání, dělá mi trošku problém se těch kil navíc zbavit, takže kéž bych měl jenom tu rejži a jenom ten kokos aspoň pár dnů v týdnu. No tak možná by to chtělo vyzvat dalšího Survivora. Jo, chtělo by to. Je pravda, že se snažím na těch sociálních sítích zmiňovat to, že je strašně fajn, že to tady někdo točí, že buďme za to rádi, protože samozřejmě co člověk to názor a my Češi máme názor na všechno, spoustu věcí se nelíbí, ale já vždycky říkám, buďme rádi, že to tady je, buďme rádi, že tady máme druhou sérii a třeba bude někde nějaká další a třeba bude série, ve které bych se mohl objevit ještě já, i když věk je neúprosnej, takže už to moc nedoufám. A když pominu teda sociální sítě, co se u vás třeba ještě jako změnilo od vašeho návratu za ten necelý rok nebo za ten rok, řekněme? Já se snažím hodně dostat do toho standardu, který jsem měl předtím, to znamená práce, rodina a svůj standardní skromný život, ale s tím Survivorem jsem tak nějak už propojen, jak já říkám, v tom dobrém i v tom zlém, to znamená, je to někdy těžký.